Ahoj všichni. Točíme dneska pro vás blog na veletrhu stavební. Jo, v Brně. Tady máme ještě pán Zubalšu a Julu. Co jsou tady vepředu. Nevím, jestli to uvidíte. Všichni vás vítáme. Jo. Tady máme tady točenou Černou horu. Dáme si nejspíš. Ale je to je. Jdeme nejdřív do domu. Kavárna u Palečku, jak můžete vidět. Já bych se radši už do toho normálně. Jo? Jdeme do expozic právě, potom uvidíte se stříhané exkluzivní video, pozdravte všichni, ahoj! Tady bungalov, bungalov line 97, rodinný dům. Olče, pověz taky něco do kamery. Jdeme dovnitř, musíme to pozovat u dveří. Vchod. Takže ahoj všichni, it's me. Máme tady nádhernou koupelnu. Můžete se podívat. Je to koupelna řešila dost dobře, hej. To jsme chvíli kluci mluvili. Jo, chalo. Máme tady nádherný sprchový kout, u kterého si uděláme video selfiečko. A? Cvak. Cvak. Tady máme kouřivku. Pojďte podívat. Taky bychom tady chtěli teďka ležet, ale je to trochu nevhodné, protože je tady moc lidí. Podlahy. A balón. Co s náma dělá celé? Hledáme balón. Hledáte české staty. Hledáme nějaké české staty. Kdybyste něco zahledli, tak to křičte lidi. České staty, to už jsme minuli. České staty jsme minuli. Kája se sama nic neřek. Tam je to, chytrá domácnost. Chytrá domácnost, jdeme do chytré domácnosti. Kájo, co nám povíš něco o chytré domácnosti? Uklízení, prání, utírání prachu. To je máma. To je máma. Ty jde chytré domácnosti. Váhy. Pro manželku. Pro manželku, přesně tak. Tam se světilka. Nevím, co to přesně znamená, něco tady naklikáme a tady se nám rozsvítí různé světla prostě. Blikej, Dájo, blikej. Světlo je. Ahoj Honzové, co nám povíš, jde mi natačíme vlogy, jsme se rozhodli, že budeme na YouTube. Máme balonek, já jsem Honza, balonek, jsme dostali takový pěkný holek v červeném. A kde jsou? A oni tady prochází, ano, přímo tam ty, ano, a takový to balonek, bez helia, ale jinak je to jako fajn, jo, plnou tašku jsme si nakradli, já jsem spokojený. Podíváme se tady, jak tady něco nevyčdělají. Montují. On to pozdrav. Jo, už točíme. Pozdrav do kamery. Točíme vlogy, budeš slavný. Vidíte, už jsme máme své fans. Měj podpisy ještě, kdyby se měli ty tušky dát. Kdyby ty tušky dostávali, tak se vám to nepošeme. Honzové, ahoj. Rozlučte se své. Hledáme ty izolace. A balónky. Izolace tady nenajdete. První balónky, potom izolace. Přesně tak, balónky jsou důležitější. Jdeme. Hledáme. Co hledáme? Hledáme asi balónky a izolace. Izolace a balónky. Tady izolace z diva. Všichni směr izolace. A dáme, máme co? Izolace čeho? Máme zvukovou izolaci. Izolace z diva. Je to ona? Jo, tak to je i zvukovka. Tak jde? Tak to jdeme. No, my potřebujeme kračelu, tak podlahy a stropy. Tak teď vám ukážeme rýsovací prkna, na kterých rýsujeme. Od Kikina je tam ta modrá vzadu, jestli vidíte. Ne, ta růžová. Ano, dobře, promiňte. Nemůžeš ostrapňovat s modrou. Tušky pro základ. Já ale nikde žádnou tušku nerozdávám. Nevím, kde vzal, že jsou tušky. A jdeme ven. A jdeme do nějakého areálu. Pavilon L, nebo to jak zoo, pavilon. Pavilon opět třeba? Jo, jak on si řekl, pavilon se daje. Jdeme do zoo. Do zoo. Kiki nám něco tady chodí. Kiki nám něco chodí. To je náš host. Kiki nám něco tady chodí. Vítejte našeho hosta, Krištofa. Krištofe.
Krištové. Můžete říkat Krištové? Jdete do pičí. Tam mám. Já tam jsem jít tam. Tak jdeme tam. Ještě jsme jídlo, jak mám hlad. Už tady umíráme hlady. Ale za chvíli půjdeme, určitě se najít. Nemůžeme přijet tady se mnou. Už jsme tady hodinu a já chci balónek. Proč všichni chodí s balónkama a já žádný nemám. Co bez helia, tak pěkně na čiču. Co bez helia, tak to napitám. Jsme sice na stavebním veletrhu, ale tady propagují i postele. Nevíme, jak je to možné, ale matrace jsou asi taky cool do stavebnictví. Jak postavit dům a do toho si dát postel? To je to první, musíte první do baraku dát postel. Aby to byl právě pěkný denní dům. Co mi bude postel na 100 let, když 100 let nebudu žít? Pečil, hej, dívejte tady na to. Dívejte na to, tak si musíte teda do mě Coca-Cola, popcorn, filmek. Přímo, prostě chill. Tady něco s nohama. Asi taky důležité pro stavby. Ukažím to. Něco důležitého pro stavby. Sovětské masáž. Když už vás budou na stavbě bolet nohy, tak si přijďte na masáž. Tady je to luxus. Zbere solární panely, ale přitom je to ochrana proti slunci. Kam právě jsem skopanou po postel. A já bych příště počkat na ty veletrhy. Holky, máme tady i šátky. Kdyby náhodou na stavbě na vás chtělo něco spadnout, tak jsem si ty koupit čátek. Možná vás to neochrání, ale umřete stylově. Umřete ve stůl. Paní už tady má chill prostě. Ukažte si to. Myslíš, že můžeš sedět? Dobrý. Vyzkoušej tu měkkost. Jak se nám to bude hodit do našeho... 0-10. YouTuberského domu. Tohle je postel unikátní. Říká se jí levitující postel. To je úplně mega tohle, ale... Ale nikdy nevíte, kdy přestane levitovat. Pokud vážíte... Neboli nikdy nevíte, kdy spadne. Prostě přestate z toho ležit večer. Takže pokud máte nadváhu, tak radši vám to nedoporučuji. Pokud vážíte 100 kilo, jak můj otec, tak na to nevážíte. Tak teďka bude asi rád, jak to uslyší. Tohle jsou postel, že tam můžeš prostě ležet. Kamo, tak toto je. Made in Italy. Paráda. Tak ze stavebního veletrhu máme nakonec veletrh postelí. Jo. Určitě vám doporučujeme se sem stavit. Oh, tam to je luxus. Oh, tak ta je dobrá. Skočíme tam. Kucupra. A ten kopec? Mám autečem bakala. Tam musím skočit. Mega prostě. Já takovou vysokou postel budu mít jednou ve svojí dele. Jo, no v té youtuberské? Já. Tady musíme jít vyzkoušet nějaký produkt. Je, Kikine, tady je pro tebe postel. Tam ta, s těma ptáčkama. S těma ptáčkama. A to s kluzovkou. Já bych chtěla postel s kluzovkou. Nateč to. Já bych chtěla postel se s kluzovkou, kamo. Kamo, však ji tu máš, i sklouzneš, ne? Kamo. A ten s ním stane. Po ránu si hned tak sklouznou. Málo, kdo si sklouzne po ránu. Kikine, já už umí našlády, vidíme to na tobě. Natočíme vlogy s tady mnou. Hradský nebo občí? A malý nebo velký? Největší. A ještě tak 58. Kde si dáme jednu tu specialitu do lava? Toč toho, toč. Nevadí vám, když vás natočíme? Ne. Dobře. Tak to podrž. Vypadá to fakt pecka. Já? Děkuju. Stavební veletrhy. Teď jsme dojedli a pokračujeme dál. To je This is prank!